Nazdrak zdarek lidi, zdraví vás Ryder společně se Zidim. A on má právě zavřený oči, já jsem mu to schválně řekl. No a tak okej, můžeš ho otevřít. Můžu? Kámo, ten nemo! Proč jsem čekal přesně tu reakci? Ty krása se točí, ty vole, na diskotéce. A víš, co to je? Útěk z Nema? Ne, kámo, útěk z ostrova prostě, ale tady ten Nemo, víš, co je? Nemo? Ten Nemo, to je checkpoint, tím budem procházet. Jo, nice, kámo, čo má, se můžu koupat. Jo, tak už nemůžu. Ty se nemůžeš koupat, zase když tady máš ještě ty, ne, bys na to mohl skákat. Jo, se chtěl osvěžit, ne, trošku. Prý, já se můžu koupat a nic, ne. Nevyšlo. Já nevím, jak to udělám, já se na tebe zase budu čekat. Tak, jo, tak jdi přede mnou, pojď. Kámo, to je ty, ty mě, ty mě bereš na záda prostě. Ty jsi mě vzal s sebou, what the fuck. Já jsem chtěl skákat s tebou, ne, víš, se jo, aha. Kámo, ty jsi nabral prostě na záda. Kámo, jsi z toho nevšiml, ono to vypadalo, jak kdyby to moře bylo dolané, proto jsem chtěl skočit bokem. To byl optický klám prostě. Úplně ráda, kámo, mě blokuje. Tak ho přes... Skočím na hlavu, baha. Pojď. Jdu, kámo, nebo... Tady chobotnice. A proč tady není ta Dory? Kámo, třeba to bude, co ty víš? Jo, že pak se bude točit Dory prostě. Ta chobotnice, ona, kámo, ona kouká na nás. Jo, viděl jsi to? Ty jsi propadl deštníkem, ale koukej, kámo, na tu chobotnici, ona na tebe kouká, on hejbe očima prostě. A jo? Já jsem si to všiml až teď, že hejbe očima. Ty jsi ho odhodil! What the fuck? Kámo, ty jsi ho odkopl? To jsem nebyl, já to byl Nemo. Viděl jsi to, ale? What the fuck? Já jsem zase spadl, mezi... Kámo, ono to nějak péruje. No. To je trampolína. To jmenuje pružina. Kámo, fakt, to je pružina. Au, co děláš? Kámo, do chuja. To je pružina, kámo, pohoda. Pohoda, jsem tam už, já už běžím. Já taky, sebral jsem Nema. Jo. Jo, ono to jezdí. Kámo, já jdu prostě to. Do strany prostě jdeme. Kámo, to je nějaká láva. To je had, ne? Kámo, no nevím. To vypadá jak had okolo stromu prostě obtočený. Jo, pendrek okolo stromu. Jo, kámo, ty mě boostuješ zase. Kámo, no a víš co, a hrou týmově. Prostě, víš si jo. Jo, tak ty jedeš jinak týmově, jsi právě spadl týmově. Jsi měl chytit, ne? Promiň, to nefunguje, to tady ještě nepřidali takovou funkci, abych tě přitáhl prostě. Jo. Kámo. Co je? Spadl. A já, že se něco stalo. Lezu. Kam? Leze, leze. Jo, jsi ještě tam, aha. Kámo, jsem tady umřel 4x už. Ty jsi spadl zase do lávy. No, já se rád koupu v lávě. Pojď, to zvládneš, teď to dáš, zase prostě lidi, stačí dát like a Zidy prostě se hypne. Jo. OK, asi jste ještě nedali like. Kámo, ještě nikdo nedal like, musíte teďka ho dát a teď to zvládne. Proč jsi zase skočil, ty jsi to přeskočil? No, on dal měl dislike. Musíte dát like lidi, pak to bude fungovat. Schválně, kolik lidí ti dalo like, to jsem zdravý. Pojď, kámo, lidi dali like určitě. Uhni. Jo, tady to je nějaká sopka, jsem si vůbec nevšiml, že tady sopka. Kámo, po mně jde nějaká grilly. Pojď, a tady jsou nějaký koule, hej, kámo, tady je pes. Jo, aha, on by to sejmulo prostě, aby to dalo přes záda úplně. Já se to ne, on nás to pleskl spolu. What the fuck, ty jsi mi kopl. ty jsi mi kopl do hlavy prostě. Ty tam hodilme piruety. Jedu bomby. Tu, zase mi prostě zabije. Kámo! Mě zabila už druhá koule. Ale mě to prostě sejme, já to nevidím vždycky nahoře. Unik. Zase? Jo, jak to vyletělo? Já to nechápu, já to nechápu, odkud to lítá prostě. No ze spodu. No, já vím, ale počkej, koukej, podívám se, letí to, je to nahoře. A ono to jede nějak rychle. Kámo, no, musíš být rychlej. Jo, oni tam jezdí dva hnedka takhle, aha. Tak počkej, kámo! Zajeď. Tak, what the fuck, já to přeskočil a ono mi to i tak zabilo. Já jsem odkopl psa. Tady ty uhni, jo. Počkej, musíš zajet. Okej, okay, já počkám taky, až to zajede, zajelo to. Kámo. Kde to je, tady. Tak. Kámo, easy, jsem tam. Zajeď, oh shit.
Jo, už to zajelo, už to zajelo. Easy, easy. Jsem u tebe. Teď ono to vždycky pípne jak v krámě. Já mám vyplý zvuky radši. Prostě ty projdeš tou rybou. Kámo! Kámo! Mě to odpérovalo. To jsou ty? Z toho? Meduza. No ale ta meduza, ona mi připomíná toho týpka z toho. Jak se to jmenovalo? Žralok útočí, nebo jak to bylo? Myslíš, že hledá se Nemo? Ne, hledá se, ne. To bylo něco o žralokách. On je tam sežral. Kámo, Nemo, to byly ty čelisti. Ne, to je pohádka, ty. Moje čelisti, ne. Jak se to jmenovalo, prostě žral, a tam byly ty dvě meduzy, oni repovali. Kámo, nevím. Ty nepamatuj. Já nevím, kde meduzy repovali. To lidi to budou vědět, prostě to je pohádka, že tam byly taky dvě meduzy a on prostě... Tam byla ta ryba, co se nafoukla. Jo. A píchla prostě. Ona byla taková ta píchací a bouchla. Kámo, to bylo Hledá se Nemo. Nebylo to Hledá se Nemo. A on byl uklízeč, on byl uklízeč, jeho táta byl uklízeč. Co? On uklízel prostě. Tam... Koukal, ne? On zametal, jsem to koukal, jsem byl malej, prostě bylo to se žralokama a oni po něm šli. A on... Kámo, a on byl delfín. Ne, ne, on byl ryba normální. A on... to byl ten zabiják žraloků. Jo, on si hrál na zabiják žraloků. Jo, no. Kámo, zabiják žraloků. Myslím, že zabil žraloka, ne? Přitom... Oni se ho báli. Oni... Žralok se prostě barvil na delfína. No, oni se ho báli, oni si mysleli, že je zabiják. A přece ten delfín se to, to se zamotal, ten žralok se maloval za delfína. Jo, to jo, on si hrál, on neměl, on... Oni sázeli, ne, na ty koně. No sázeli na koně, ale to, on prostě na neměl... Na mořský koníky. Jo, ale ta ryba právě, on si hrál na zabijáka žraloku, oni se ho báli, a pak když ho viděli, tak se ho přestali bát. Ne, pak se ho báli ještě víc. No on právě, že on to nějak nahrál opět na videu, že to, že byl drsňák. Ty to bylo přesně toho, ne, ryba je kámo, už než rádlo. Jo. Kde jsi vůbec? Ty jsi úplně útek, já jsem tady u nějakých zubů, hej. No musíš jít dovnitř. Já bych rád, kdyby tady nebyl ten had. Prostě do pusy, jaký had? Ten, okolo těch. Pojď do pusy. Okolo stromu. Musíš prostě zalíst do pusy, kámo. Jo, já bych rád, kdybych tam došel. Já tady počkám, pohoda. Oh, bože můj. Tu stojím, prostě tu čekám na autobus. Ujede ti bus? Jo. Já nevidím, kde jsem. Musíš do pusy. Jdu, už si tu. Já jsem se tam sekl o ten. O klacek. Dobrý klacek. Du. Tady to je v pohodě, takže já už tě opouštím. Du. Člověk spadnu, hej. Jo, to je kdyby si tlačil. Klidu. Zkus si zapnout, kámo, zvuk jenom, aby si slyšel, když projdeš tím, tou rybou, tím Nemem. Kámo, já nechci ani. Ty nechci slyšet prostě obchod. Tu. Ne. Jo. Mě by to znervozňovalo. Kámo, jedu. Tak kámo, ty trampolíny zrovna nejsou můj šálek kávy. Jo, tady jsou ty hvězdy. Prostě hvězdice. Bože můj, to je tak těžký. Kámo, furt mám chuť na čokapy, kupé. Kam ty hvězdy nějak jezdí? Nice. Kam mi se z těch hvězd dělá, neříkám ti fakt jakože bludy. Šoufl. Ale dělá se mi šoufl. Přesně tak. Kámo, lol. Kámo, až to prež na tu hvězdu, nekoukej se dolů. Jo, to je to, ne. To je taky ty výšky, nekoukej se dolů. Prostě, ono, ty musíš to proskákat rychle a budeš v pohodě, no. Jasný. Jo, no, já jsem to jumpl prostě na jedničku. Prostě já jsem koukal a jsem si to dělal blbě. Já jsem se nevšiml ty druhý palmy, já jsem šel rovně, prosím. Vy si myslíš, že to je propojený, ne? Jo. To je v pohodě. To je takový ten chyták. What the fuck? Co? Já jsem tím propadl, kam? To jde? Mhm. Jo, to jde, aha. Ty jsi taky propadl? Jo. Jo, what? Jsi taky propadl. Já jsem stál na tvém těle a nic mi to neudělalo, až jsi zmizel, tak mě to zabilo. Hej, můžu to podžukovat i tady po straně? Kámo. My to fejkujem. To nevadí. To nikdo neviděl. Jo. Žiješ? Mně se tam dokutávala hlava jenom. Jo, tady nějaká obluda. Sorry, jsem já mrtvola. Ne, ale kámo, tady je fakt jakože real obluda. A jo. Já mu letím do pusy. Dobrý, já jsem u něho, kámo.
Já už tam budu, počkej. Čekám na tebe, můžu tě vyhlížet nějak asi, jo, ne? What? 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 Čau. To je všechno? No, jdem mu tady do toho. Jo, aha, můžu obejít? Jo, nemůžu. Tady nemůžeš jakože provádět, jo? No já jsem to chtěl, prostě to. Jo, tady se sklouzneš, kámo. Už jedeš? Tady. Já jsem to hledal, jsem nemohl najít ten vchod. Do Narnie. Čekám na tebe, až se sklouzneš. Kámo! What the fuck? Já jsem to zatleskal, víš to. Ty jsi zatleskal? Já jsem se chtěl povzbudit. Já to na tebe čekám prostě, kámo! Na tom... Kámo! Ty vždycky, když umřeš, tak jenom... Kámo! Já furt umírám na tom tome. Pojď zjdi do toho, musíš se vzbudit prostě, prober se. Vzbudit, ne, prostě spím. Vzmůž se. Jo, jsem tam. Jo, no můžu někdo jít. Jo! Pohoda. Kámo, jo, já tady to, čukám zem, hej. Tak čus. Jo, tady to už známe, tady to je pohodička. Jím, pohoda. A ty ses roztříštil trošku. Ani trošku. Kámo, ale já už bych to dávno dokončil, kdybych na tebe nečekal. Teda, prostě, ty na to máš video. Já to je, prostě to je toho plánu. Jo, dobrý, jsme na nějakých kou... To jsou kámo hleny, to jsou ty kuličky hlenový. Fuj. To jsou ty tvo... to jsou ty kuličky prostě. Tak já vím, taky ty, když máš rýmu. Jo, kde to jsme, sakra. Kámo, co to je za žebřík? Nevím, to jdou nějaký kosti. Já vám koukám na zadky. Ty jsi prostě pod náma. Jo, no. Šup, jsme venku. Jo. Kámo, dokázali jsme to. To je všechno? Jo, tady si můžu něco koupit, jo, dobrý. Jo, to je všechno, nice. Kámo, zvládnuli jsme to. Jo, no. Jo! Co to bylo? Kámo, ono mě to odhodilo úplně. A já, když jsem držel ten... jakoby... klik. Tak prostě jsem jel furt. Kámo, mě to zase hodilo někam. Já tady furt lítám, já jsem se roztříštil. Ty jedeš nějak rychle, ale já opět tak pomalu a ty tak rychle. Pojď, skáču ti na hlavu. Juuu, čus. Čus. Tak jo, doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, tak určitě nezapomeňte zanechat like a u dalšího videa čus. Čus. Huh?